Dobrý den, zdravím všechny diváky pořadu Světem módy, který můžete pravidelně sledovat jedenkrát týdně na webových stránkách světemmody.cz, společnosti České modelky SRO a www.youtube.com. Společnost České modelky SRO nově spustila unikátní projekt pro firmy e-shop na hostesky, kde si do nákupního košíku pohodlně z vaší kanceláře nebo z domova objednáte hostesky na vaše eventové, promo nebo firemní akce. Na webových stránkách www.českehostesky.cz se vám zobrazí nabídka hostesek z mnoha měst celé České republiky. Na výběr je více než 22 000 hostesek a více než 3 000 hostesek na Slovensku a dalších zemích EU. Zjistili jsme, čím je tento projekt dále unikátní oproti konkurenci. Největší výběr hostesek, nejnižší ceny na trhu 140 Kč za hodinu. Neplatíte dopravu a jiné více náklady. Neplatíte ubytování. Hostesky z České republiky, Slovenska, Maďarska, Ruska, Itálie, Polska, Francie, Dánska. Společnost České modelky SRO od roku 2006 působí jako společnost poskytující služby největší možné úrovně v profesionální organizaci obchodních a společenských akcí. Při výběru hostesek pro vaše akce klademe důraz na profesionalitu, spolehlivost, úroveň vystupování, samostatnost, reprezentativní vzhled, jazykové znalosti a předchozí zkušenosti v hostessingu. Naše produkce je vám k dispozici 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. Vždy máme připraveny náhradní hostesky. Společnost také poskytuje tzv. Full service, například v oblasti realizace promotion, golfů, společenských i eventových akcí, ochutnávky, roadshow, módní přehlídky, castingy. V rámci doplňkových služeb zajistí i kompletní styling, včetně líčení a účesů hostesek, fotografa a kameramana, kteří celou promo akci kvalitně zdokumentují pro další propagační a reklamní účely našich klientů. Více informací a možnost objednání hostesek online na www.českehostesky.cz. Vy ještě nemáte reklamu v pořadu Světem módy? Zaujmete své zákaznice originálním způsobem. Využijte cílenou reklamu pouze pro ženy. Pokud si u nás objednáte reklamu do konce dubna 2015, získáte 50% slevu. Reklama v pořadu Světem módy je zaměřena na cílovou skupinu zákazníků, a to žen ve věku od 16 do 40 let, zajímající se o módu. Zajímá vás cena? Délka spotu 30 vteřin. Garance 300 od vysílání za měsíc, reálných slédnutí. Cena jen 1000 Kč za měsíc. Výroba na zakázku 3000. Volejte 777 594 340. Více informací na webu www.světemmody.cz, e-mail reklama@světemmody.cz. S každou novou sezónou se móda stává demokratičtější a tolerantnější. Pozornost předních návrhářů se čím dál víc kloní k ženám s oblými křivkami, což není překvapující, protože na základě statistických údajů více než polovina žen na světě nosí větší velikost. Pro ženy a dívky s velikostí 44+, designéři uspořádají speciální přehlídky, na kterých ukazují, jak se oblékat dámám s kyprými tvary. Mnozí módní návrháři se začali specializovat na výrobu oblečení pro plnoštíhlé. Díky úsilí značek jako je Mango, Asos, Elena Miro, Mariana Rinaldi, Lucia Viola
si ženy uvědomily, že ponoštíhlost není důvod se schovávat do velkého, beztvarého roucha. Naopak, jestli zvolí správný styl šatů, sukní nebo kalhot, lze představit svou postavu v právě příznivém světle, zakrýt případné nedostatky a zdůraznit přednosti. Plus size mánie pohltila módní svět. Plus size fashion akce ale nejsou ani ve světě žádnou výjimkou. Pravidelně se totiž objevují téměř všude tam, kde probíhají i klasické módní přehlídky podle modelového vzoru tak, jak je známe. Například minulý rok předvedly XXL modelky od společnosti České modelky SRO módní přehlídku kolekce XXL oblečení od firmy Big and Beautiful na mezinárodním veletrhu kosmetiky World of Expo Beauty 2014 v Praze. A na co se můžete těšit příště? Připravili jsme pro vás zajímavý rozhovor s Karolinou Machovou, závodnicí Bikini Fitness. Děkuji vám za vaši pozornost a budu se na vás těšit dalším pokračováním dílu pořadu Světem módy.cz.